Pokud nás neviděl teď, ty vole. Pojď se oblíc. Tak a vrátíme se zpátky k zápasu. Čeká nás zápas bantamové váhy do 61,2 kg. V kruhu modrém za MMA Liberec Martin Malý a jeho soupeřem Ruhu Krvené MMA Zlín Dominik Haška. To bude.
Zarví, Jak jsem již dnes zmiňoval, na prvním místě je zdraví bojovníka, takže v případě, že byla chycená tato technika správně, tedy pák analogem, tak rozhodčí ukončil. Tak abych poprosil o bojovníky na střed. Vítězem tohoto zápasu zůstává Dominik Haška.